prostě se jim tam strašně chvílo. Tak, na začátek ještě bych chtěla strašně moc poděkovat všem lidem, kteří mi s těmi cestovatelskými večery pomáhají, protože je to plno práce a já vždycky se snažím nějakým způsobem to udělat tak, aby v každém tom semestru byly různé země, aby to bylo zajímavé, aby vás to bavilo. Takže strašně moc děkuju lidem, kteří tady chodí dřív vždycky a chystají tu techniku a všechno, co já prostě nejsem schopná sama zařídit. Hlavně strašně moc děkuju lidem, kteří tady doposud jako vystoupili, ale to třeba vystoupí a vzali si prostě na starost tohle velké břímě, protože to není úplně sranda se to všechno pro vás takhle nachystat. A zároveň bych vám chtěla říct, že pokud jako máte ve svém okolí někoho, kdo třeba takhle cestoval a chtěl by o tom povyprávět a chtěl by si třeba ten cestovatelský večer sám jako pod náma nějakým způsobem nebo s náma jako uspořádat, takže mě může kontaktovat. A jinak ještě, pokud máte zájem jako chodit na ty cestovatelské večery nějak pravidelněji, což doufám, že jo, tak si můžete olajkovat buď tu stránku ESN Ostravska na Facebooku, tam vám budou ty události vyskakovat, a nebo potom se přidejte do skupiny cestovatelské večery na Fieldě, protože tam já přidávám všechny ty příspěvky, programy a všechny informace o tom, jakoby, kde bude další ten večer. Vítám Evičku s Erikem. Tak, já myslím, že to je asi všechno, co jsem chtěla říct. Tady vám jenom ukážu teda ten přehled nějakých jako univerzit, tím, že máme teď Skandinávii dneska, tak vlastně nám tady International Office Ostravské univerzity připravilo takových pár slajdů. Já vám to jakoby nebudu číst, jo? Prostě jsou to, je to výpis těch univerzit v dané zemí, kam můžete vyjet, pokud teda studujete na Ostravské univerzitě. Všechny rozhodně neznám, nevím. Co se týče toho Švédska, tak vím, že Jönköpingu je vlastně náš jeden člen z ESN Ostravska a docela se tam zabydlel a zůstal tam. Teď tam žije už nějakým druhým rokem možná. No, možná třetím, takže tímto zdravím Pepu do Švédska. A potom tady můžu doporučit univerzitu, vlastně ne, Trondheim University, to je moje univerzita, kde jsem byla na Erasmu já, a celkově teda Trondheim, kde jsme byli s Áďou ve stejném semestru, takže Trondheim je úplně nádherné město a úplně doporučujeme prostě úplně nejvíce, jak můžeme. A tady jsou nějaké univerzity ve Finsku, jo, takže to je jenom tak pro inspiraci, kterou se můžete třeba vydat. A o tom asi taky uslyšíme dneska, že? Dobrý, takže tímto končí úplně tak rychle světem jenom takový přehled univerzit. A já tímto předávám slovo Áďovi, který vám přednese nějaké svoje zážitky a zkušenosti s cestováním po Skandinávii, kterých není málo, protože už tam byl několikrát. A zároveň věřím, že to bude úplně strašně vtipné a originální, jako vždycky jeho prezentace bývají, takže předávám ti slovo, že ti to připíknu. Tak jo, dámy a pánové, já děkuju všem, že jste dneska teda přišli. Vidím tady hodně tváří známých i neznámých. Teďka nevidím nic teda, tak já se uhnu sem. Vítám vás tady teda ještě jednou. Možná jste sledovali nějaké moje průpovídky na těch událostech, které jsem postoval, možná jste si všimli z toho, kde je občerstvení. Jestli máte hlad, tak se do toho klidně pustíte. Ta chlebová část je ta pro ty odvážnější a ty červené bombonky, ty jsou pro ty, co mají rádi sladké. Zatím to nebudu rozvádět, protože se k tomu stejně dostanu v té prezentaci, takže to potom uvidíte, jak to dopadlo. Začne to teda, nebo nazval jsem to Adamovi jednorázovky se Skandinávii, jednak proto, aby vás to nalákalo. Mělo to být vtipné, tak doufám, že se povedlo. A jednak taky proto, že opravdu to jednorázovky byly, protože moje cestovatelské schopnosti nejsou, nebo možnosti a schopnosti nejsou tak rozsáhlé, abych někam vyjel dlouhodobě. Byly to všechno jenom víkendy, právě buď na Islandu, v Dánsku, v Norsku nebo ve Švédsku. Tak jo, pustíme se do toho? Souhlasíme? Tak jo. Tak, tady tenhle citát se mi strašně líbil.
Možná už jste pochopili z toho, co jsem psal na té svoji události, nebo události, co sdílela Gabi, že vás nebudu zahlcovat fakty o daných zemích. Nebudou to informace o tom, kolik ta země má obyvatel, nebude to informace ani o tom, kde ta země je, jak je veliká, co tam roste za květinky. Ne, budou to všechno moje dojmy, pojmy a taky trapné historky, a těch tam asi bude nejvíc, protože já jsem člověk, který přímo magnetizuje všechny trapasy a láká je k sobě. Nevím, jak to dělám, ale je to fajn, takže... Dobře, na úvod bych teda začal takovým krátkým shrnujícím motivačním videem, u kterého se možná i trošku zasmějete. Poprosím Gabi, aby spustila. Gabi spustí a bude to fajn. What's gonna be left of the world if you're not in it? What's gonna be left of the world? Oh, every minute and every hour, I miss you, I miss you, I miss you more. Every stumble and each misfire, I miss you, I miss you, I miss you more. I miss you more, I miss you more, I miss you more, I miss you more. Pokračuje video? Tak jo, tímhle jsme shrnuli celé cestovatelské večery do 4 minut a můžeme jít domů, co? Ne. Dobře, pardon. Jo, tohle byl teda průřez našimi cestami. Možná jste postřehli, že vedle mě se objevuje velmi často
takové stvoření jménem David, je to můj přítel a tímto bych mu rád poděkoval za to, že mě sebou bere do všech těchto úžasných zemí, protože ze své studentské mzdy bych to asi nezaplatil. Takže tak, a často o něm budu mluvit, protože samozřejmě k tomu se pojí i ty historky. Ještě než začnu, tak bych rád objasnil jeden pojem, se kterým budu pracovat. Je to hate fee. Slyšeli jste o něm někdy? Ne, je to můj terminus technicus pro selfie, kterou strašně nerad dělám, ačkoliv tam všude je hodně, tak hate fee je to, co nemám rád a proto se už na některých fotkách ani nevyskytuju a když ano, tak se tvářím jako, že mě to strašně zajímá a baví. Právě proto, že to nemám rád. Tak, začneme teda tím Norskem na začátku. Jo, tady mě to ještě bavilo, to je ještě jiný. Jako první jsme teda začali v Norském Bodo. Je to město úplně na severu. Já jsem si teda pár přece jenom těch informací vypsal, čistě pro srovnání. To městečko, nebo přesněji spíš přerostlá rybářská vesnice, má nějakých 1400 km čtverečních co do rozlohy a 50 000 obyvatel. Ti, kteří ví něco o Ostravě, už ví, že Ostrava má 214 km čtverečních co do rozlohy a asi 300 000 obyvatel. Tak se mu zkuste představit, jak to město asi vypadá, protože tady toto je celé centrum a nejvyšší budova v Bodo a tím to prostě hasne. A je to krásné. Zároveň je to známé jako největrnější město minimálně v Norsku a průměrná teplota je asi 4,5 stupně. My jsme měli docela štěstí, byli jsme tam v létě a to štěstí jsme měli v tom ohledu, že to byly jediné dva dny z celého léta, kdy nepršelo. A co dokonce svítilo sluníčko, to bylo taky velmi, velmi milé a udělalo nám to velikou radost. Já jsem vždycky říkal, že se k tomu budou pojít nějaké historky nebo vtípečky z té cesty. Tady bych to shrnul do jednoho tematického celku a můžeme pozorovat faunu v Norském Bodo. Tady vidíte vyvrženého vrbaně, tady malomorskou vílu, tady vidíte, možná vidíte meduzu, neboli jellyfish, mně se strašně líbí ten anglický název, jakože želé ryba, to je úplně super. Tady vidíte kus velryby, ke které se právě váže ta vtipná historka. Možná i na tom videu jste zaregistrovali, že jsme cestovali trajektem, a představte si, že jedete norským trajektem, kdy norštině možná trošku rozumíte, protože je to strašně podobný jazyk angličtině a němčině a kolem vás sedí sami Číňani nebo Němci. Takže vesměs si nemáte s kým pokecat s nikým jiným, než právě s malou morskou vílou. A najednou se ozve norský rozhlas, norské hlášení na tom trajektu a trvá to strašně dlouho, vy tomu ze začátku nevěnujete pozornost, protože proč, když tomu nerozumíte, a najednou vidíte, že celý trajekt se zvedá a běží někam na té palubě. Já už jsem začal jako tak trošku předpovídat, my tady všichni umřeme a za tohle mi ta dovolená nestála, ty zkoušky potom už vůbec ne. Ale bylo to právě proto, že ten norský kapitán trajektu hlásil, že tam právě ty velrybky jsou a že se na ně můžeme jít podívat. Mezi těmi všemi Němci a Číňani se mi podařilo zachytit jenom tuhle fotku. Takže takhle nějak vypadá plejtvák obrovský, minimálně jeho zadní část. Takže to bylo pěkné a milé. S tím trajektem, tam jsme teda přespávali jenom jednu noc. A nebyla to ani tak docela noc, protože v letním období je právě Bodo, kde můžete 14 dní v kuse sledovat půlnoční slunce. Znamená to, že nejenom, že je tam celou noc světlo, ale to, že to slunce opravdu nezapadá. Takže 14 dní krát 24 hodin v kuse prostě takovéhle počasí, když není zataženo. V Evropě, kde se normálně v letě tak v 10 stmívá a pak máte zase do 6 do rána tmu, tak je to docela bláznovina, protože ve 3 ráno sedíte na pokoji a říkáte si, já bych měl být unavený, ale nic se neděje, protože prostě není tma a to tělo to není schopné zareagovat a unava přijde až další den, kdy se prostě fakt nevyspíte. Tak, trajektem jsme teda dojeli do O a tady máte srovnání, jak vypadá O ve dne a O v noci. To je přesně ono to půlnoční slunce, o kterém jsem mluvil a o kterém se budu možná ještě zmiňovat. Jinak do toho O jsme vyrazili čistě kvůli toho názvu.
protože vesnička, která je nazvaná jedním písmenkem a ještě to písmenko je A s kroužkem, to je přece strašně cool a to chcete mít v životopise. Teď jsme si tam vyrazili a takhle možná, ne, přeskakuju. Tak, takhle vypadá, ta vesnička je úplně na konci Lofot, dojedete tam asi po 4-kilometrové cestě, kdy vás trajekt doveze do Moskenes a vy z Moskenes potom musíte jít ještě do Oru. Jdete sem, celou tu vesničku máte obejít asi za 5 minut, je to opravdu malinký. A tady už je moře, tady je ledové jezero a tady jsme vyfoceni teda u té cedulky, jakože jo, byli jsme tam, je to dobré. Tady mě to ještě taky docela bavilo, fotit ty selfie. A tady tenhle obrázek rozvedu potom na dalším slajdu. A ještě bych rád řekl, že já jsem člověk, který v životě necestoval do jižních zemí a jižních států. Tudíž nikdy nepoznal krásu opalování se na pláži a koupání se v teplém slaném moři. A tak jsem si řekl, že to ale přece jednou udělat musím. A jestli je to Chorvatsko nebo Norsko, to je přece úplně jedno. Když jsme šli sem, tady někde, kde byla malinká pláž, a rozhodli jsme se tam vykoupat. Namočili jsme prsty u nohy a uznali jsme, že to jako nebude, protože byť byl červenec a byť bylo krásných 15 stupňů, tak ta voda měla asi 3. A tak jsme se rozhodli, že to zkusíme tady v tomhle jezeře, že třeba bude o něco teplejší. Ne, bylo to ještě horší, ale v tom videu vidíte, že jsme se přece jenom odvážili a skočili tam. To, že jsem to potom odnesl antibiotikama, to už je víc vedlejší, ale bylo to i přesto moc fajn. Jinak sami Norové tohle místo nazývají jako ráj na zemi a je to opravdu tak. Zastavil se tam čas, lidé se pořád živí rybolovem a technika tam prokoukla v to období, co jsme byli třeba v tom ohledu, že děti tam hráli Pokémon Go. A tak jako bylo strašně zabavné pozorovat, jak padají třeba z těch kamenů, když hledají ty Pokémony. A tak. Takže to byl jediný technický výdobytek, který tam byl. Nebo který jsme měli možnost zaregistrovat právě těmi držkopády. A tak. Chtěl jsem ještě něco říct. Jo. Tady tenhle obrázek, my jsme tomu říkali rybí hřbitov. A dřív než to uvidíte, tak to samozřejmě ucítíte. Protože to se rozlíhá, ten smrad z těch sušených ryb opravdu do enormních vzdáleností. A Rackové z toho mají radost, ale vy už potom jako člověk, který na to není zvyklý, z toho radost moc nemáte, protože ten smrad je všude přítomný a je opravdu nechutný, ale zase patří to k těm skandinávským zemím a zrovna tohle je jeden ze způsobů, uchovávání ryb, kdy Skandinávie nebo potažmo Norsko ještě nebylo tak vyspělá země jako je dnes a zapojili s tím, jak jako udržet nějaké potraviny trvanlivé po další dobu, tak jedním ze způsobů, který se uplatňoval v létě, bylo sušení a to, že to doprovází teda ten nechutný smrad, to už je vedlejší, prostě dá se to jíst a je to dobrý. O jídle potom budu mluvit ještě na dalších slajdech, jak už jsem zmínil ten stůl za vámi, tak určitě o tom ochutnejte. Není to teda sušená ryba, je to kaviárová pasta. Někteří možná znají, někteří ne. Dá se to sehnat v IKEA, kdybyste měli chuť potom. Takhle to teda vypadá, nebo by mělo vypadat, naservírované. Tady toto je přímo norský kaviár, který je samozřejmě lepší, ale co bych pro vás neudělal, sehnal jsem ten švédský, který je hnusnější. A ten právě můžete ochutnat. Dobře. Jinak přinesl jsem si sebou i do Social Guidebook to Norway. Klidně vám to pošlu, jestli se budete chtít podívat. Skandinávské země, krom toho, že mají spoustu typických a charakteristických věcí a skutečností, které samozřejmě jsou buď známé nebo méně známé, tak mají i velmi zvláštní společenské vztahy, které jsou právě dokonale popsané v téhle knížce. Projevuje se to třeba tady tímhle, že když jsou šťastní, tváří se takhle, když jsou smutní, tváří se takhle, když jsou naštvaní, tváří se takhle, ale když jsou nemil, tak se usmívají. Je to možná i tím, že Norové, Švédové, Islandani, Danové teda umí pít, ale žádný jiný národ skandinávský ne.
protože tam platí částečná prohibice na alkohol a nepijou na prožitek jako my, třeba vínko k večeři, oni pijí čistě kvůli tomu pocitu, že jo, teďka se prostě střískám a přijede pro mě sanitka a bude to fajn. Právě jestli si Gabi vzpomíná, jak zmínila, že jsme spolu byli v Norsku na Erasmu, tak ty naše studentské party, nebo ne naše, ale ty, co se odehrávaly v tom kampusu, tak jako sanitka, zásah, každý víkend nic nenormálního, naprosto běžné a tak. Takže tady takový popis opilých Skandinávců, v knižce je potom dalších víc vtipných historek, tak se můžete potom podívat. No, jo, a právě tady tohohle opilého typka, totiž když potkáte nějakého Nora, nebo potažmo Skandinávce na ulici, tak jako pozdravit ho, tak se na vás podívá, co po mně chceš. Jako neexistuje, že by vám odpověděl na pozdrav. Je to takový ten pohled typu, proč mě oslovuješ a teďka se stane něco divného a on mě ohrožuje tím, že mě oslovil. A podobně, ale když jsme právě vstávali na trajek, který nás měl odvést zpátky, z toho, tak jsme potkali mladíka, který se vracel 10-kilometrovou cestou z největšího města na Lofotách, kde byl asi jeden klub. A ten byl jako značně tak, že mu nestačila celkem široká cesta. A my jsme ho pozdravili a on nám odpověděl. A to bylo poprvé a naposledy, co nám ve Skandinávii odpověděl někdo na pozdrav. A bylo to velmi milé překvapení. Tak. Z toho Norska jsme se dostali do Stockholmu a tady bych zase velmi krátce okomentoval pár fotografií. Tady už je pokročilé stádium mé hejtví. Na Stockholmu, jakožto švédském hlavním městě, se mi líbí jejich smysl pro detail. Všimněte si těch foremných pouličních dekorací, toho, jaké krásné ženy tam všude mají. Jak rozsáhlé uličky existují ve starém městě a tady toto, tento obrázek je pouze úryvek ze stockholmského metra, které je vyhlášené jako největší galerie ve Stockholmu. To metro je zajímavé tím, že jestli znáte pražské metro, určitě známe, že? Tak tam jsou samozřejmě ty stěny zpevněné a vyskládané kachličkami, aby to udrželo. Já nejsem projektant ani stavař, takže to neokomentuju nějak víc. Ale to švédské metro, nebo to stockholmské, je právě vybudované a vytesané přímo do kamene, a protože to podloží, ta půda je tam tak pevná, nebylo potřeba to ničím zpevňovat. Takže aby to vypadalo hezky, různí umělci dostali za úkol vymalovat každou stanici metra zvlášť, každá stanice metra má jinou barvu a vypadá to fakt moc pěkně. Takže pokud se vám ve Stockholmu nebude chtít do galerii, stačí si koupit celodenní lístek na metro a máte možnost taky nějakého toho kulturního uměleckého prožitku. No, takhle teda už vypadá to město a je to fajn. Moje subjektivní dojmy z toho jsou asi takové, že když tam přijedete do tohohle hlavního města Švédska z norských Lofot, tak vám to připadá strašně špinavé. Ačkoliv to prostě tak není, ale když přijedete z ráje na zemi do tohohle, což rád nazývám Prahou s širší Vltavou, tak je to prostě takový kulturní šok, je tam moc lidí, je tam moc světla, je tam moc hluku a moc věcí a moc odpadu a už velmi rackové a spousta německých turistů, kteří se s vámi chcou bavit, aniž byste chtěli a tak. Jinak taková kuriozitka, tahle ta loď pochází z Vasa muzea a tak je to takový historický unikát, je to takový stockholmský jejich osobní Titanic. To byla největší dopravní loď své doby, už nevím úspěšně které, ale naložili, vyplula na moře a v zapětí se okamžitě potopila. Ale protože byla tak krásná a největší své doby, tak se rozhodli o nějakých 300 let později vylovit, ale protože byla tak těžká a strouchnivěla, tak ji zafixovali do vosku v tom místě, kde byli, nebo byla vylovena. Kolem ní postavili muzeum, a vy teďka máte možnost se na tu loď podívat. Takže nebyla tam přivezena, ale je to asi poprvé, co budova se vystavila kolem nějakého objektu, na který se potom můžete jít koupit. Tak, probíhá to trošku rychleji, než jsem měl v plánu. Možná budeme doma trošku dřív, jestli vás něco, který se potom můžete jít koupit. Tak,
probíhá to trošku rychleji, než jsem měl v plánu. Možná budeme doma trošku dřív. Jestli vás něco zajímá, klidně se ptejte, natáhnem to, čo? Podívám se do svých úžasných poznámek, jestli vám chci něco říct. Tohle vám chci říct, protože to je jedna z těch částí toho jídla, o kterém jsem slíbil, že budu povídat. Švédský surströmming, doufám, že to čtu správně, nevím, neumím švédsky, možná mě někdo opraví. Je vyhlášené jako první nejodpornější jídlo na planetě Zemi. A je to vyhlášené právem, protože zase, jak už jsem povídal o toho sušení ryb v Norsku, tak Švédsko mělo obdobný problém. A tento problém teda pochází z doby, kdy císař Vasa se nepohodl s lidmi z, nevím, držte chviličku, z nějakého přístavu, který mu dovážel sůl s Líbekem, ano, je to Líbek, a tudíž Stockholm se náhle ocitl bez soli, nebo celé Švédsko se ocitlo bez soli. A když nemůžete rybu naložit do soli, aby zůstala čerstvá, tak co s ním uděláte? No buď ji usušíte, ale pokud máte leto asi 14 dní v roce, tak musíte najít jiný způsob. A právě vynalezli způsob fermentace, neboli laicky řečeno hnití a nechají vyhnít. A tak vynalezli surströmming, což jsou prostě skvašení sledí. A že je kvalitní, poznáte tak, že tu plechovku, když zakoupíte, je opravdu nafoukla, prostě nechutný, je to nechutný. Vtipný je to, že když se ubytováváte ve Švédsku, krom toho, že podepisujete nějakou ubytovací smlouvu, máte přímo v nařízení napsáno, že nesmíte na pokoji konzumovat alkohol, kouřit a jíst surströmming. Nebo jenom otevírat surströmming, tu plechovku. Protože zaprvé to vybouchne, když je to nafouknuté. A smrdí to tak, že to se nedá ani popsat. To, to, strašně rád bych vám to aspoň naznačil, ale... Oni to považují jako delikatesu teďka, jako za takový... Jo, jo, jako asi ne všem, a jestli jo, tak bych pochyboval o jejich mentalitě zdravé. Ale ne. Ale jedlo se něco, k čemu se dostaneme později, ale... No i když to jedlo je takový zavadějící, ale to rozeberu až potom. Jo, je to prostě strašně nechutný. Vybouchne to, už ta voda smrdí, nedá se to ani popsat. Právě jestli už jste ucítili něco, co smrdí jako s prominutím nemité nohy, tak je to ta kaviárová pasta tamhle u stolu, takže nejsem to já. Jo, ale to je teprve jenom fakt jako slaboučký odvar toho, co vás čeká, pokud se odhodláte zkusit ten surströmming. Dobře. Ne, co se to děje? A teďka víte všechno, co se tam děje. Nebavím, ne kamarádi. Tak. Dobře, ze Švédska jsme se teda dostali do Kodaně v Dánsku. A to už se mi líbilo víc. Je to taková krásná zabydlená placka. A taky tam teče širší Vltava, stejně jako ve Švédsku. A samozřejmě tady tyhle kanálky uprostřed města a ty honzovní domy jsou opravdu nádherné. Já bych osobně prohlásil Kodaň asi jako za nejhezčí skandinávské město, i když už skandinávské je takové zavadějící. Ono to oficiálně do té Skandinávie nepatří, nepletuli se, ale pořád se to tam počítá. Nevím, co je tohle, nevím, co je tohle, nevím, co je tohle a nevím ani, co je tohle. Já si musím přiznat, že v té Kodani už jsem měl opravdu pokročilé stádium hejtví, které se promítlo i do celého mého prožitku z té dovolené. Byl jsem unavený, protože doprava, když chcete, je taková opravdu loukost, neznamená, že sednete na letadlo a za dvě hodinky jste tam, ale znamená to třeba 15 hodin na cestě, tu nejlevnější formou a kombinací dvou autobusů, jednoho metra, letadla a kdyby to šlo, tak jednoložce třeba ještě. Ale... Jo, to mi připomíná, že jsem se ptal na skupině, jestli proč mám strach jezdit kodaňským metrem, že? Položil jsem tam nějakou takovou otázku. Odpověď je jednoduchá, ono to metro totiž jezdí bez lidské obsluhy. Ono nemá ani, tím pádem nemá ani tu řídící kabinu, jako má prostě autobus, jako má metro v Praze. Vy prostě nasednete do vozu,
přičemž vepředu i vzadu je sklo a řídíte se nějakou rychlostí po kolejích a nevíte, co je před váma, když zrovna nejste skodaně teda. A právě protože to bylo po těch 15 hodinách na cestě, tak jsem nasedl do toho metra. David, neboli Malá mořská vila, z toho byl strašně nadšený, že to jezdí bez lidské obsluhy, to je právě super, ne? A já jsem čekal, kdy se to prostě vybombí, kdy to zahne špatně a kdy si zopakujeme studenku v roce 2008, ale v Kodani. A tak, no jako nevím, možná kdybych byl odpočatý, tak by se mi to líbilo víc, ale připadalo mi to jako taková horská dráha v Prátru, kdy fakt jako nevíte, co čekat z toho metra, ale i tak jako je to adrenalin. Kodaňáci už jsou na to zvyklí, ti si četli knížku a já jsem tak jako hypnotizoval ty koleje přede mnou a čekal, co bude. A dojeli jsme dobře, bylo to fajn. Chci vám říct ještě něco? Určitě jo. Největší atrakce Kodaně, Malá mořská víla. Myslím tím tady tuhle sochu, teďka zrovna konkrétně, tohle ne. Pohádka, kdo ji napsal? Ví někdo? Hans Christian Andersen, správně, tady tento chlapec ušatý, který tam sedí s cylindrem. Je to samozřejmě dominanta Kodaně a ten, co tam chce jít, tak ji prostě musí vidět, protože jestli ji neviděl, tak to znamená, že v té Kodaně opravdu nebyl. Myslíte si, že uvidíte buď tohle, nebo alespoň tohle. Jestli si myslíte, že ji nějak pěkně vyfotíte, tak ne, protože nedostane se vám hezčího pohledu než tohle. Pokud tam opravdu nejdete v 5 ráno, tak nemáte šanci zachytit samotnou Malou mořskou vílu, i když tam tak jako smutně sedí a vypadá, že je nešťastná sama osamocená, tak každý den kolem sebe má stovky lidí. A možná je smutná z toho, že ji nerozumí. A já jsem se ještě někde dočetl, že je jako zasněně zírá na moře a zírá jako do industriálního přístavu, tak taky nevím, kdo si to vymyslel. Ale jo, tady bych možná zmínil historku nebo takovou vlastní indispozici z cestování. Totiž když jsem někde v cizí zemi, tak se ze zásady odmítám bavit z Čechy. A byl to právě i impuls z Erasmu, kdy jsem byl v Norsku. Bydlel jsem na bytě, kde jsme byli celkem 4, z toho 2 Češi, 1 Francouz, 1 Američanka. A ta Češka měla o patro níž v bytě svoji kamarádku, se kterou přijela z Olomouce. A dopadlo to tak, že 4měsíční pracovně studijní stáž v Norsku strávili ve skupince česky mluvících lidí a nadávali na to, jak je Norsko špatný. Já teďka nechci působit teda nějak povrchně, ale jsem si říkal, jako co je to za pokrytce do Brkeny ohrady, když jedu prostě někam pryč, no tak se snažím poznat tu kulturu, ke kultuře patří společnost nebo je součástí společnosti, odmítám mluvit česky. Proto si sebou vozím do všech zemí, které navštívím, takový defekt, že jakmile slyším češtinu, tak utíkám a utíkám rychle. A občas teda, když nechci být napadný, tak zůstanu a mlčím. Nebo se snažím mluvit cizím jazykem. A opravdu nejhorší situace je, když přijdete k té Malé mořské vile a těšíte se tady na tuhle fotku, až si ji vyfotíte a ve výsledku vznikne tohle a vedle vás se ozve krásným pražským přízvukem. Tak té Mařce koupíme nějakou tu malou píčovinu, ne, tady tohle. Tak, to je jako i ta sebe menší krása Malé mořské vily, která tam v tu chvíli ještě je, tak je prostě pryč, protože už tam máte jenom tohle. A tak jako, já bych strašně rád vypracoval nějakou statistiku, ale jestli potkám Čecha takhle na cestě v zahraničí, tak je to z 90% odhadem Pražák. Nebo minimálně Čecha, Čech a má takový přízvuk, který vás utvrdí v tom, že jako fakt ne a fakt se s ním bavit nechci. Ještě strašně zajímavé, strašně fajně, takový ty stereotypy, co kolují o Češích, třeba v Chorvatsku, jak si tam vozí ty řízky, nebo prostě typická česká dovolená, tak si říkáte, že jo, je to prostě nějaký český stereotyp, předpoklad, který funguje, kterým jsme se možná proslavili, ale třeba je to přehnaný jenom proto, aby to video ten, na který se právě dívám, bylo vtipný. Ne. Na každém letišti, na který jsem byl a potkal jsem tam Čecha, tak zpravidla se hádal s personálem, že tu paštiku si prostě vezme do letadla a po 20 minutách ji protestantsky vyhazoval do odpadňáku. Takže tak, tolik já a moje láska k Čechům. Samozřejmě vás mám rád, ale když jsem v cizí zemi, tak ne. Ale za to mě nemějte neradit.
Mějte mě rád. Tak. To je lepší. Jo. Asi nejlevnější varianta, jak se dostat z Kodaně letecky kamkoliv, je neletět z Kodaně, ale letět ze švédského Malmö, který je asi paradoxně blíž, než Ostrava je od Prahy. Jelo se tam 2 hodinky, pokud se nepletu, přes, neznám geografii, jeli jsme prostě přes vodu, přes hodně velkou vodu, přes kterou byl postavený Oresundský most, otevřený v roce 2000, což je právě spojnice mezi... Myslíte se mi? Což je právě spojnice mezi Dánskem, Kodaní a Švédskem. No a tak si jedeme autobuskem, který nás tam veze za hříšný peníz, protože technická poznámka Skandinávie je ohromně drahá. Proto tam jezdíme jenom na víkendy. A tak jsme si tím autobuskem přijeli před tuhle budovu. A já jsem si říkal, je fajn, pouze fikej, dobrý. Ne? Ne, to je letiště. Ale prostě opravdu mi to připomíná ostravskou IKEA, a když vejdete dovnitř, tak celé to letiště je vybaveno opravdu nábytkem z IKEA. A mně to přišlo tak strašně krásně, protože kdybych tohle viděl v Norsku, tak mi to nepřijde tak vtipný. Kdybych tohle viděl v Dánsku, tak mi to nepřijde tak vtipný. Ale když je to prostě ve Švédsku, IKEA letiště, tak to je prostě úplně krása. Já si už si dokonce představuju, jak ti stavební technici tady montují tohle sklo podle návodu z IKEA, kde je ten panáček, který je nakreslený na tom koberci. A... No, bytek montujte pouze pod dohledem zodpovědné osoby, nebo osoby, která tomu rozumí, a pak vám možná nebude skřín padat na hlavu. Tak to je přesně to letišťátko, krásný. Jo, tady už jsem se musel teda hodně přetvařovat, abych se usmíval na té fotce. A v té Kodaně už jsem měl takovou protestantskou chvilku, protože já jsem opravdu člověk, který nerad fotí selfie, takové ty turistické. Protože já když chci někam jít a chci něco vidět, tak se na to podívám a strašně mě irutují ty davy lidí, kteří dělají. A tak se fotí. A je to strašně vadí, vždycky mám chodím jako shodit ten telefon z té ruky, ale nikdy to neudělám. A právě proto to nemám rád já samotný, protože to je obtěžující chování minimálně směrem ke mně. V té Kodani jsem právě dostal takový záchvat, že už jsem odmítal se jakkoliv fotit, tak už je velmi málo fotek, na kterých jsem já, ale za to spousta fotek, na kterých je čistě David. To byl takový náš kompromis, na kterém jsme se shodili. No, zajímavé ještě něco o Kodani? Abych vám strašně rád něco řekl. Jo, samozřejmě existuje tam zábavní park Tivoli, což je, není to nic prostého, jako jsem si myslel já, ale je to obdoba, nebo skandinávská obdoba vídeňského Prátru, prostě obrovský zábavní park, jehož fotku tady myslím nemám, ale můžem to zkusit zjistit. Ne, nemám. Asi vám to ukazovat nemůžu. Samozřejmě vstup je drahý. Ne, Island, ne! Nebaví mě kamarádi. Co jsem to říkal? Vstup je ohromně drahý a pak se platí ještě za každou atrakci zvlášť. A protože Skandinávie je jako drahá sama o sobě, tak většina životních rozhodnutí, od kterých se bude odvíjet další minuty, hodiny a dny vašeho života, je půjdeme tam nebo si koupíme jídlo? A koupíme si rohlík nebo dva? A budeme to stačit. Ne, rohlík se nekoupíte, to tam ani není pro jistotu. Což je další nedostatek Skandinávie, to prostě není pečivo. Nebo je pečivo, ale ne to, na který jsme zvyklí. Jako Češi, jako chleba neexistuje, mají tam pouze veku. Rohlík neexistuje, mají tam hnusný pudinkový koláče, což je pro mě podpasovka, protože já bytostně nesnáším pudink. A tak, takže jako tady tahle otázka, co budeme jíst, kdy to budeme jíst, jak to budeme jíst, je docela aktuální, protože taková nejlevnější pizza v nějakém fast foodu stojí asi 350 korun, 1/4. Takže to jídlo, s tím se prostě musí počítat a musíte se naučit improvizovat. Jestli to znamená, že 2 dny budete jíst okurku, tak prostě 2 dny budete jíst okurku.
můžu mít ještě dotaz k té kodání. Navštívili jste i Kristiány. Vzpomínáš si tady na ten slide, který jsem ukazoval? Že nevím, co je tohle, nevím, co je tohle, nevím, co je tohle, jak je tohle. Dobře, tak to je tak, jinak, tak ne, ona jako Kristiánie je v podstatě taková nezávislá provincie uvnitř Kodaně a víceméně se tváří nezávisle na dánském státu. A je to takové hodně punkové jako místo na světě, ještě jsem už tě neviděl punkovější místo, protože tam tak trochu jako neplatí žádné zákony. Takže si tam jako legálně člověk může koupit trávu, než bych to jako teda udělal, ale... Jo, my to ale jakoby ono se jedná prostě o místo, kde si prostě vyhlásili nezávislý stát a je to fakt úplně v centru Kodaně. A má to stát nějakých 150 obyvatel a navzdory tomu, že to jakoby Dánsko nikdy jakoby tu nezávislost neuznalo, tak to všichni jakoby respektují, takže tam opravdu žádný policajt jako nevejde, aby jakoby tam udělal ten pořádek. A je to hodně takové jakoby umělecké zaměřené místo vzhledem k tomu, jako, jaký to má původ. A je to hodně jako cool navštívit, takže pokud jste si tam nebyl, tak jako až budeš příště v Kodani, tak si to najdi. To si určitě najdu a už je Park Tivoli po druhé. Protože o tomhle jsem nevěděl teda. A to bych rád viděl, tudíž odpovědnou otázku, na tvou otázku jedné nebyl jsem tam. Já jenom jako, že je to dost celé místo na to, že jsem se... Jo. Určitě jo. A s tou pravou se nebudu, to bude dobrý. Ale tak. A já to fakt chci jet, to zní dobře. No ne, ne. Ne, nemám. Nebyli jsme? Pojďte mám morské, byli tam byli pěšky, jako jo, pohodě. Jo. Že to fakt je blízko. Jako, jo. Jak říkám, já jsem to neřekl, ale my máme s Davidem takovou nepsanou dohodu, že on plánuje dovolené a já to organizuju až na místě, ale z té stránky pouze domluví. Takže já komunikuju a on to plánuje a já jsem pouze ten, co se sveze, takže já nikdy třeba nevím, kam přesně jedeme, letíme nebo jdeme, dokud nepřijdeš přímo na věc. Takže jsem ani nevěděl, kudy se po té Kodani procházíme, jenom jsme si na papě našli malou mořskou vílu a šli jsme tam nějak tam, aby jsme tam došli. A pak jsme zase šli zpátky. Ono možná je tím, že jezdíme jenom na víkendy a máme všeho všudy. Když se řekne víkend, tak si představíte pátek odpoledne až pondělí ráno třeba, nebo neděle v noci. Ale takhle jako ty eurovíkendy dopadají, takže jeden den strávíte na cestě v tom loukostu, pak jste na místě nějakých 24, když máte štěstí 28 hodin a zase jedete zpátky. Takže možná i z toho důvodu jsme to nějak nepřeháněli a tam nebyli. Ale možná mám inspiraci na další cestovatelský večer za rok. Takže to by šlo. No a to jsme viděli, a to jsme viděli, a to jsme viděli, a už jsme na Islandu. Tak toto je takový druhý hned po videu interaktivní prvek pro vás. A zeptám se, jaký si myslíte, že tyto fotografie mají společného jmenovatele? Zkuste říkat, hlásit se ve škole, nemusíte. Co tam vidíme, nebo co se dá domyslet? Zima. To je jeden. Adam. Další Adam, výborně. Sníh, výborně. Malá mořská vůla. Jo. Ne, to je vyvržený bonbon. Malá mořská vůla. Sorry. Tak, ještě něco? Žádně vidí. Žádně vidí? Jo, jo. Já jsem vyvržený bonbon, takže to se nepočítá. Jo, to je asi všechno, co se dá vypozorovat. To, co se dá domyslet, je to, že všechny tyto fotografie byly pořízeny buď před, nebo chviličku po mém držkopádu. toto bylo taky před, ale to je docela zjevné. A tady tohle bylo po, když se zaměříte na mé nohy, tak tam vidíte všude sníh. Ale to bylo opravdu zákeřní od Islanďanů a to jsem jim neodpustil dodnes, protože tato skulptura, která se jmenuje Sun Voyager, nebo jak bych to přeložil, sluneční jezdec, možná cestovatel, nevím, tak je to namířené na moře, je to namířené na západ, že to jako pluje za tím sluncem. Je to fajn, akorát pod tím nánosem sněhu v zimě nevidíte, že je tam mramorová podlaha, nebo ta podlaha z toho kluzkého materiálu, který klouže sám o sobě, natož když je na tom sníh.
Takže když se někdo hyperaktivní jako já rozběhne, že je na Islandu a chce pěknou fotku, no tak prostě projede tady pod těma žebrama, takže zůstal někde tady a pak se zvedne a řekne, a teď můžeš fotit. A to jsem prostě já. Tak jo. Jinak Island je opravdu krásné město. Je to úplně typický hlavní město Skandinávie, tudíž spousta starých budov, spousta krásných domečků, strašně málo paneláků a obrovské a moderní výškové budovy. Ten kontrast je tam úplně úžasný a strašně se mi to líbí. Navíc je strašně fajn, když jste v centru, kde se odehrává všechen život a pak jdete 5 minut z kopce a dojdete na takovéhle místo a máte prostě čas přemýšlet a myslet, i když je venku nějakých minus 27 stupňů. A k té zimě ono, mně třeba konkrétně přijde ta zima, kterou máme teďka tady, mnohem vlezlejší a odpornější, protože my na to nejsme tak zvyklí, nám se tady střídají roční období. Ale když jedete na Island, tak prostě čekáte, že tam v lednu asi bude zima, že tam možná bude sněžit. Takže i když tam bylo jako 100x hůř než tady, nebo minimálně 2x hůř než tady, tak je to tam prostě ta příjemná zima. Mně tam opravdu bylo fajn. A to město má takovou atmosféru, že vám to kolikrát ani nepřijde, že už máte na rukách omrzliny druhého stupně. Tak. Ještě něco pěkného? Jo, toto je to místo, kde jsem se teda potom svezl až někde sem, kde byl takový potom plochý kamen, který mě zachránil. To bylo fajn, to jsem byl přeživší. Strašně se mi líbí na Islandu nebo na Reykjaviku, že na každém rohu mají nějaké plastiky, které vypadají nějak. Ačkoliv nevím, co znázorňují, nevím, o čem se to vypovídá, protože chybí anglické popisky a islandsky neumím. A neměl jsem ten zájem si to zjišťovat. Tak je to strašně pěkné. Tady toto je radnice v Reykjaviku. Tak jenom srovnáme, jak to vypadá na Islandu, jak to vypadá u nás, naddimenzovaná budova s obrovskou věží a přitom tady stačí takový malinký, krásný, obložený dřevem domiček a je to. Jinak tady toto je teda malá mořská vila v jeho nejpřirozenější pozici, s mobilem v ruce a stojí na zamrzlém jezírku, který se právě rozlíhá od té radnice. A to jezírko má velikost asi 6 areny a v zimě je to taková úžasná spojnice, která vám dovoluje zkrátit si cestu centrem asi o 15 minut. Jak to jde. No a teďka už zase z té zábavnější části, kdyby se vám tohle zvířátko. To je malinký papuchálek. A on papá rybičky. A je to přišlo strašně rozkošný. A oni ho mají úplně všude. A mají s ním samolepky, mají s ním magnety na ledničku, mají s ním pohlednice, mají tam plyšáky. Mají tam přívěšky na klíče, mají ho na zapalovačích, je prostě úplně všude a je strašně rozkošný. A dokonce v IKEA se dá sehnat plyšák papuchalka a já ho mám doma. A vždycky jsem si přál doma mít takovýhle zvířatko, že by si ho třeba zavzřel do klece. A tak jako vzhledem k tomuhle symbolu Islandu mi přišli Islanděni jako takový strašně vznešení a míru milovní a zlatí a to jsem ještě ale nevěděl, že tady tohle je jedno z jídel, kteří mají Islanděni strašně rádi. Pro ně je to prostě pro nás něco jako pro nás kuře. Takže když tam v létě vidíte, jak lítají papuchálci a jsou tam muži statní islandští vikingové, kteří drží asi 5metrovou síť na tyči a tak s ní máchají ve vzduchu a když chytí papuchálka, tak mu tak zakroutí krkem. Tak si říkáte, ne, prostě on to vyměním za plyšáka a budete jít polystyren, nevím co. Ale tak, jenom tak. Ale řekněte, není sladký? Jako myslím od pohledu, ne do chuti. Jako tak nevím. No, ale když jsme tady u toho jídla, tak se dostáváme k tomu, co jsem zkusil jednou a už to v životě neudělám. Je to islandský hákarl, neboli maso z fermentovaného žraloka, jakého velikého mám pocit, ano, velikého nebo malohlavého. A je to v podstatě, ono je to úplně stejný proces jako u toho sustromingu. Prostě maso se nedá usušit ani nějak jinak upravit, naložit do soli, tak se nechá vyhnít
Ale zrovna v tomhle konkrétním případě to má i jeden důvod. On totiž žralok veliký i malohlavý nemají žádné vývody, kudy by odcházela močovina z těla ven, tudíž se uchovává v tom mase vevnitř a to maso je potom v tom případě jedovaté. Prostě, kdybyste to usmažili jenom na pánvi, tak vám z toho bude mít hodně špatně, nebo se o to za dva dny nebudete muset starat, že vám je špatně, protože už si to ani neuvědomíte. A tudíž tady tenhle ten macek obrovský se naloží, v historii to bylo tak, že ho zahrabali 4 metry do země, do písku, nechali to 6 týdnů vyhnít, až to bylo takhle krásný, tak to vyhrabali, 5 týdnů usušili a potom to takhle spapali. Teďka už je v tom procesu jeden rozdíl, nezahrabává se to do písku, ale nechává se to naložené v plastových kontejnerech pod vysokým tlakem, kdy to prostě opravdu vyhnije. A vy pak si v obchodě můžete koupit tady tuhle plastový sáček, přes který to prostě i tak jako strašně smrdí, protože logicky já pořád přemýšlím, jak to říct slušně, jak jako přiblížit ten zápach nebo ten smrad, ale to asi nejde. Jinak toto není projev hate fee, ale to je projev tady toho, jak to právě smrdilo. A můžu použít v uvozovkách to, čím jsem to nazval, když jsme to otevřeli. Jste připraveni na to označení? Můžu si to dovolit, v této společnosti asi jo. Že? A ve chvíli, kdy to David otevřel, že to teda jako zkusíme, což jsme mimochodem provedli na pláži venku, protože ani tohle se nesmí konzumovat uvnitř budov, protože to už nevyvětráte. A to se stejně nikdo nedívá. Tak, jo, otevřeli jsme to a moje hláška byla taková, že jsem se přes celou tu pláž zařval. To smrdí jak měsíc nemytej čůň. A chuť byla ještě horší, teda. A to už se nedalo. Jako někteří to popisují jako takovou chuť, kterou horko těžko možná ještě zvládnete. Já to popisuju jako takový stav, kdy si to jenom přiložíte na jazyk a vaše tělo vám nedovolí to polknout. Já jsem prostě vrhnul o tom dítě a mě. A zapíjí se to teda tady touhle mňamkou, což je kmínová pálenka. A to je dobrý, to je dobrý. Ale je to tak dobrý, že potom jako 10 minut v puse necítíte vůbec nic, když si dáte panáka. To je možná účel, proč se zrovna zapijíte na hakáru tady tímhle. A jako bylo to fakt hnusný. A pojí se k tomu právě taková vtipná historka, protože představte si, že jste na Islandu, kde je opravdu nějakých minus 20 stupňů, jste venku, protože tohle vevnitř zkusit nemůžete, protože už by to v životě nevyvětrali. Možná jenom vypálit celou budovu a pak znovu postavit a teprve by to nesmrdělo. A co jsem chtěl říct, no a prostě váš přítel vás tak jako hecuje, že když on, tak já musím taky a on to udělá, tak já prostě nemám na výběr. Tak jsem si teda vzal ten kousíček, malinký čtvereček do dvou prstů, přiložil jsem k jazyku, co se dělo, potom už všichni víme. A protože je zima, tak standardně nasadíte šálu na pusu a ruce si dáte do kapsy. Ještě v letadle dva dny později se lidé otáčeli a dívali se, kdo se pos. A nikdo se nepotol, to byl prostě hakadl a to opravdu jsem bundu prál dvakrát. Šálu jsem pro jistotu někde ztratil. Možná to udělalo moje podvědomí, nebo nevím. A bylo to vážně odporné. No a tady tímhle slidečkem bych vám rád poděkoval za návštěvu, že jste se mnou zvládli tuhle půl hodinku. Doufám, že to bylo aspoň trošku zábavné, když ne hodně. A mně se strašně líbí to sousloví všude dobře, tak co doma. Takže doma to není zábavný, tak tímto bych to ukončil a rád bych vás pozval teda k tomu routu, kde můžete zkusit opravdu slabý odvar toho, o čem jsem dneska povídal. Takže kaviárová pasta na knekrbrotu, což je mimochodem jedno z nejběžnějších pečiv v celé Skandinávii. Takže ochutnat i tamní rohlík a jestli máte chuť sladký, tak tam jsou daimsy, což jsou čokoládičky s karamelem, který zůstává mezi zubama, takže pak budete skřípat. Tak děkuji ještě jednou, že jste dneska přišli a těším se na vás třeba na dalším cestovatelském večeru, si budete mít zájem. Věřím, že jo. Tak a teďka všichni k jídlu, nezdívejte se to.